pocítil, že to nebylo ono. Rána, která končí v síti. Trefil se Tomáš Hořava. Střídající Žolík dokázal po necelé hodině hry otevřít skóre. Myslím, že jenom teď Hořava demonstroval to velice dobré střídání trenérovo. Ta předešlá kombinace, kdy teda Procházkovi nevyšel ten centr, tak tam byla, tam bylo držení míče, tam bylo přes 20 doteků. Tady ta akce velice dobře zahraná do nebezpečného prostoru. Rajtoral přistrčil Hořavovi, který ideálně trefil. Tady se Povlenka nedokázal dostat k míči, byl tam zablokovaný. Rajtoral nespanikařil a Hořava to trefil krásně přímým nártem.